První téma je Liberecký kraj, obnový vozový park. Týká se to obnovy, plánované obnovy automobilů v rámci Libereckého kraje, kdy jsme na základě dobré zkušenosti z poslední zakázky dali variantu odkupu 7 automobilů Škoda Octavia a pořízení 6 automobilů. Poprvé jsme využili to, že jsme v rámci technické specifikace zadali i parametr kombinované spotřeby do maximálně 5 litrů za 100 km a to jenom potvrzujeme náš trend snižování provozních výdajů v jednotlivých letech. Takže věřím, že touhle cestou půjdeme do budoucnosti. Vedle toho tam byly samozřejmě parametry na bezpečnost, aby to měl určitý počet airbagů, Evropět a tak dále. Mrzí nás, že bohužel nemůžeme jezdit vozidly, zatím teda než bude dodáno vozidly české značky, protože nabídka českých automobilů byla o 300 tisíc dražší než Volkswagen Golf kombi, které nám nabídl Auto NG. Jsme na tu zakázku vyčlenili 2 miliony korun. Vítězná nabídka je v hodnotě 1 388 000, čili úspora oproti předpokládané hodnotě je 612 000, což je 30%, takže ještě zvažujeme, že tyto prostředky možná využijeme na pořízení nebo obnovu dalšího vozidla.